po vzoru AHQ ukořistit pro sebe dnes svůj zápas. No a tyto dva týmy nyní čeká vzájemný souboj. No a souboj je to hodně důležitý pro oba celky. Přece jenom AHQ, když mají o něco lepší výchozí pozici než Edward Gaming, tak taky si nemůžu úplně dovolit ztrácet jakoby zápasy vlevo vpravo. Takže tady to je pro ně důležitý zápas. Pokud by se jim teďka podařilo porazit EDG, pak porazit i C9, tak by se vlastně pojistili. Teoreticky to druhé, nebo ještě i první místo by pro ně mohlo přijít nějaký tiebreaker. Stále tam je ta varianta, uvidíme, jak se budou prezentovat SKT v dalších zápasech. Takže pro AHQ je to hodně důležitý den samozřejmě pro všechny celky a uvidíme, jak to zvládnou. Zatím jedno překvapení možná střídá druhé, když Edward Gaming byli lehkým papírovým favoritem v tom zápase proti Cloud9, alespoň co se týče těch kurzů a podobně, tak EDG měli 0-3 skóre a úplně jsme nevěděli, co od nich můžeme čekat, že přes zlepšení, ale to od EDG přišlo stejně jako od AHQ. Velké překvapení, že AHQ porazili SK Telecom T1. No a teďka otázka, jestli na to dokáže navázat. Ten first pick je pro ně silný, protože Sejuani first pick, to nebude asi nikdy chyba. Jenom mě překvapuje, že by EDG volili Lu, když tam je volná Janna. Jenom Janna, myslím, že momentálně z těch supportů se jeví jako ten celkově silnější. Minimálně co se pak těch teamfightů týče, ale tady to vypadá, že Edward Gaming budou s Lulu spokojení a budou chtít sebrat pro sebe. Ještě společně s Jervanem, který zůstal volný. Dokonce Malzar, koukám, že byl zabanovaný od Edward Gaming. Tam jsou takové víceméně klasické bany. Ale úplně Malzar ban jsem tady nečekal. Jaina tedy půjde pro AHQ eSport Club. Tam asi není moc co řešit, uvidíme s jakým marksmanem to bude. Na co bude ta největší priorita, možná by mohla přijít Tristana. No, v enemy týmu je Jarvan. Nebo Zaya, já bych asi radši viděl Zayu. Já jsem vůbec tady nebál piknout tu Zayu společně s Jainou. Zaya se sice pomocí své ultimátky nedostane z Jarvan Ultimate, ale může se jakoby vyhnout tomu případnému poškození. Nakonec pro Ena to bude i Kog'Maw, takže Zayi se tady nedočkáme, jedině možná na druhé straně. Markson, který je hodně často banovaný, teďka zůstal volný. No, ale Edward Gaming, to vypadá, že nějak úplně jako nechtějí spěchat, co se Markson picku týče. Těch variant je tam několik, je tam Varus, je tam Tristana, je tam Zaya, takže oni prostě si připadají to poslední, a nebo si mu dokonce Twitche. A je to tak, Twitch přichází hodně brzy. No a postupem šampionátu jsem v play-in stage, se Twitch zase tolik nehrál. Pak první týden v základní části jsme viděli jednou dvakrát Twitche a jak jdeme dál a dál, tak se Twitch nám objevuje častěji a častěji. Je jako jedna z těch vyšších priorit. Alespoň pro většinu celku, co se Marksman pozice týče. Ovšem ne vždy tak úspěšné. Třeba pro tým Solomid Twitch tolik úspěchu neslavil, ale je pravda, že pro většinu těch východních týmů ano. Je to přece jenom late game carry, hyper carry, podobně jako Kog'Maw. Takže často se týmy rozhodují právě mezi Kog'Mawem a mezi zmíněným Twitchem. Hrozně nám klesá priorita na Zayu a místo toho vzrůstá popularita právě Kog'Mawa, který přichází na druhou nebo třetí rotaci víceméně úplně každou hru. Takže Kog'Maw asi je ta odpověď. Proti Cho'Gath picku, proti Maokai picku. Procentuální damage na základě max HP zajistí, že damage output do té obrovské frontlinky v této metě byl by je tam ta Maokai. Správná volba. Byl by tam Maokai, pokud by Maus si chtěl prostě blindpicknout nějakého tanka na to play. No, hodně hrdinů, které hraje Maus, jako třeba Rumble, jeden z jeho nejoblíbenějších, už je v banu, ale vypadá to, že scout si pro sebe chce získat midlane a počkají si. Teoreticky samozřejmě i s flexem, protože Jarvan stále může jít úplně v pohodě na top lane. Ale pokud by, když chtěli tanky junglera, tak tam už není žádná z těch úplně top tier variant. Jenom Jarvan, Sejuani piknutí, Gregga zabanovaný. Syndra pro scouta. Ten tam chvíli uvažuje na nějaký jiný picky, ale bude to Chavi, který tentokrát hraje v tady tom zápase. Není tam Vezdor, vrací se Chaui a pro něj půjde Ryze. To je ten jeho herní styl, to je něco, co od Chauiho očekáváme.
A hlavně se divím, že Edward Gaming nepřišli s tímto pickem, anebo že nepočkali na odpověď na tu midlane. Většinou velká priorita hry EDG právě vzrůstá a padá na bedrech scouta. Přichází Chase jako top lane blind pick. To je docela zvláštní. Mě mi zajímalo, jestli třeba Maus hraje Gnara. Takže on většinou prostě Mause uvidíte hrát tanky, případně Rumble. Jo. Co by toto byl Maokai, Cho'Gath, Shen a... Rumble hrát nemůže. A nebo Rumble. Jinak by Rumble hrál. Z toho všechno víceméně je v banu, takže mu tam zbývá pouze ten Maokai, který nakonec půjde pro něj. Takže asi to jsme od Mause čekali, že přijde, že to bude ten Maokai, tak se taky děje. Taková pro EDG klasická kompozice dobrá do teamfightu. Hodně engage, tím pádem Twitch by neměl mít tolik problémů, protože EDG se budou snažit otvírat ty situace. Na druhé straně AHQ, co se openingu do teamfightu mají vlastně pouze Mountaina, ale ten hraje Sejuani. No, Sejuani dokáže zajistit nejeden pěkný opening pro svoje spoluhráče. A hlavně o tuto plane bych se trošku bál. Sejuani Jace vyprodukují hodně velký množství poškození a hlavně Sejuani přispějí tím crowd controlem, který prostě Jaceovi chybí. A víme, že Maus dlouhodobě i v tom zápase proti C9 byl hodně behind na farmu a já si myslím, že pokud AHQ se zaměří právě na tuhle linku, pokud se zaměří na tu top lane, což úplně v pohodě můžou, se jenom mid lane, zase tam není takový kill potential, scout má zvolený cleanse a nechceš úplně dávat 2v2 proti Syndra Jarvan kombinaci. Ale na top lane Jace Sejuani proti Maokai Jarvan, já myslím, že to si tady AHQ můžou lejznout. A když hraješ Jace, chceš dostat Jace ahead. That's it, jako když prostě pikuješ Jace na top lane, hraješ okolo top lane. Nemůžeš to udělat jako tým Solomy, který piknuli Jace pro Hauncera a pak mu tam nedal svenskrn jediný gank za 20 minut. To je jako, nebo možná jestli tam byl jednou, ale prostě tak to nefunguje. A jak to říkal topář Longju Gaming Khan, jako ve chvíli, kdy máš piknutýho Jace, tak prostě tvůj jungler tě musí sítit a když to nedělá, tak je to jeho chyba, že jste prohráli, a ne tvoje. Tak to vyloženě řek, jako, že prostě je to junglerova chyba, že ty s tím nic neuděláš, jako. Jako Jace je fajn, má damage, ale prostě potřebuješ tu presence od junglera, potřebuješ jeho podporu a potřebuješ nějaký genky a dostat se ahead. A to je prostě snowball pick. To je prostě hrdina, který chce stavit lethality itemy a lethality itemy všeobecně prostě jsou na ty snowball hrdiny. Líbí se mi, jak EDG naprosto suverénně facecheckují soupeřící jungly. Jestli se někdo dívá na tady tenhle ten záznam. Někdo třeba se skatí, tak doufám, že si všichni stoupnou do tohohle keře. Jak záznam. Budou hrát proti ním. No, pardon. To je předehraný, už známe výsledky. Ano, přesně tak. Stoupnout si do tohohle keře a čekat, jakmile přijde nějaký ten facecheck. No, jak to vůbec vidíš? AHQ nebo EDG? Já asi budu s EDG, hele. EDG by byly jednoznačně vždycky favoritem a před chvílí jsme viděli AHQ porazit SK Telecom a v docela svěžném tempu. Jakože ten zápas nebyl vůbec špatný. V jejich podání byl relativně čistý, dobře zahraný. Ne, samozřejmě EDG asi bude play papírovým favoritem. Oprávněně. Ono je, že ten nevydařený týden jedna, my jsme tam viděli tu neskutečnou sílu, kterou oni měli v early game. I minulý týden, když vedli ve všech zápasech, a to o solidní porci goldů, ale až tady ten čtvrtý zápas proti Sinem se jim podařilo ukončit, když měl ten gold lead. A právě kvůli tomu, že to bylo proti EDG, jak jsme stále říkali, asi jeden tam mají šance, no? Tam ta šance byla. Ale jenom prostě ta kombinace Jarvan Galio, to bylo něco, s tím si nedokázal kam nevím poradit. Teďka už jen Galio, pro Edward Gaming tam není, takže taková ta, podle mě snadnější kompozice, prostě na zahrání. Mm-hmm. Na té stage jako fakt zahrát Galia s Jeronem není nic těžkýho, prostě Jeron dá HQ Cataclysmu in. A jako Galia to dá Heroic Internet, někomu flákne Ečko do obličeje a dá mu taunt a mezi tím to prostě tvůj marksman poklíruje. Jako, není to nic úplně hard na zahrání, je to jedna z těch lehčích. To není ani Syndra upřímně. Jež, a je to tady. Je to tam si musíš trefit ten stun? Že jo, to není jedno. Nemusíš, proč? Koho chceš stunovat, když ho zabiješ, až na něj zmáš šerko? To není co stunovat, že jo? Největší Syndra hater ever. Ty úplně toho hrdinu tak nesnáš. Ty bys si měl vybrat jednoho hrdinu, který ho odstraní z loka, tak to bude Syndra. No jednoznačně jako.
tak hloupýho hrdinu ve hře nemáš jinýho, že? A já bych třeba... Mě by stačilo, kdybych třeba mohl odstranit jako Yasuo nebo Vayne z mýho týmu, ale nevím, to jsou skill hrdinové, že jo? Jakože, ano, feedí ti hry, protože většinou potkáváš špatný hráče, ale... Tak třeba jako, oba ty hrdinové jsou v tady temetě úplně uber trash, jako. No ale Yasuo už byl třikrát piknutý na Worlds. A Vayne jednou. No a dvakrát na troll. Ne, vlastně jenom jednou na troll, ne? Mhm. Jenom od Perkse. A ten si to nakonec vyhrál jako jediný Yasuo. Ne, ještě... Jednou od natrol od Gambitu. Líra. Jo, tak to nepočítám play-in. Takže vlastně dvakrát. Jednou na schvál dokonce, v důležitém zápase od Misfits. Jo. Proti Gnárovi, což je dobrý pick, jakoby na 1v1, ale ne, že by tam něco dělal, jako upřímně. S ním Alfari, jakože nedělal vůbec nic s tím Yasuem, ale absolutně nic. Dával tu winwall, no. No, dával winwall, no, tak jako. Se ne úplně nejlíp, ale snažil se. Jako ta myšlenka za tím pickem byla? A byla evidentní a, jako a byla dobrá. A byla chytrá. Jo jo. Ale pak se vlastně zjistil, že vlastně Yasuo je úplně k ničemu, že jo. Takže ono to je jako super a on jakoby by nevíc měl. Tak k ničemu není, no. Ale je to těžký zahrát správně proti takhle dobrým týmům. Proti týmům je to těžký. Jako jinak ten split push a je strašně silný, to nemůžeš popřít. A i ten damage, co je schopný vytvořit ve fightu, může být obrovský. Ale proti prostě špičce světa je to hrozně těžký zahrát, to je jak kdyby spiknul Talona a divil se, že nemáš 5-0, protože v soloky už bys měl 5-0 v tuhle minutu, že? Jo, že by tvůj minář, že to je divný, ten enemy minář spiknul, že umáš na botlane, nech je to možný, že? Oni si to tady řekli, to není fair, normálně si to nikdy neřekne, že obroc. Jo, ježiš, tečka, co to bylo? To by přešel, je to byl možná fakt Talon, na trojice na botlane prostě. A ve chvíli, kdy se objel na botlane, tak můj měl spinknul miss. Když už se to objel na vizi, že jo, na botlane prostě, na lince, tak spinknul miss na midlane. Jo, to já dělám taky. To jako, hej, tak to nedělej, jako. Hej, to už je lepší, jako když to nenapinguješ, tak je to špatný. Ale když to pingneš takhle, tak to akorát jako to čeká fakt našto. Ne, jakože toho čtvrtýho člověka tam prostě nečeká, že jo, když není pingnutý. Toho junglera tam vždycky musíš čekat. Jako, když nečekáš junglera, tak jsi prostě hloupej a zasloužíš si umřít, že jo. Ale úplně nečeká, když tam jako na tobě flashe Gragaze předu, že ti Talon jako flashe s Ignitem dozad. Tak tě to dokáže zaskočit, že jo. No asi jako tady čau, jo, zaskakují ty trady, protože pro scouta zatím padá dobře. Samozřejmě lane dominance tady bude pro scouta minimálně než přijde ten Negatron Cloak pro Chaoyho. A jak už to bývá u těch Ryze hráčů, tak většinou oni si koupí týrku, pak si rozestaví ten Abyssmes, takže si koupí Katalyst a pak teprve se staví rezisty. No a toho by se scout mohl pokusit využít. Jestli Chaoyi nepůjde pro ten Negatron jako další nákup. Což by teoreticky mohl, za stolik ten Katalyst nepotřebuje. No, tady je to tady! Mechanický outplay! Scout pomačkal tlačítko R. A získává kill. A trefil stun? Trefil stun, proto Chaoyi nemohl flashnout. Wow. Proto si tam scout došel pro ten snadný kill. On získal dřív level 6 a pušel tu wave, takže Chaoyi ještě měl 5. Což samozřejmě mu by nějak 6 nepomohla, co se týče tradu, ale získal by bonusové životy, nějaké bonusové rezistence. A se by to teda scoutovi stačilo na ten online, protože Chaoyi už neměl tolik životů. No ale výborně zahrál scout a ta jeho laning fáze zatím je opravdu precizní ve všech zápasech. A za každého hrdinu, za každé, no, zatím hrál Lušná, Galia a teďka máme Sidru. Aha, tak samý hard hrdiny. Lušin je těžký, ale. Ale počkej, jako Lušin není lehký, no. Lušin je na správný zahrání. Jako Galio je lehký. Hej, tohle byl takovej freaky. A ještě jako, forsnul ten cleanse. Jako byl tam cleanse a flash, ne, že ne, no, ale to bylo hrozně rychlý. A on by umřel se něm, on by umřel jenom na to Unleash Power, když dostal ten stun. No, právě, on by dal cleanse a flash a dostat Unleash Power, že jo. Jo, a to jako scout byl insta, scout prostě pic, flashnul na něj a šel se pro ten kill. Ale pěkný, agresivní play. A výborná práce scouta, zase tolik solo killů nám tady nepadá. Na světovém šampionátu, nebo když to máme třeba pro botlinky, tak jako... To ne, no, skoro vůbec. 2v2. Vždycky... 2v2 ještě relativně, jo. Jako 2v2 na botlane... Midlane a top lane se fakt na těchto worlds skoro nezabíjí. Tak na top lane většinou... Hodně často to jsou tanci, takový to, že... Maokai proti Cho'Gathovi... Tam bys fakt umírat neměl. Jako...
tam spíš prostě ztratíš nějakou farmu nebo ztratíš flash. Třeba ale 50 creepů, když jsi mouse, jo, nebo 60. Hele, teďka se drží dobře, jako 12 je z behind, 1v1 proti Jasovi, to je v pohodě, to je úplně v pohodě. Však to muselo být něčím způsobený minulou hru, já už to nepamatuju. No, to bylo způsobený tím, že prostě Impact pushoval non-stop s tím Cho'Gathem, protože mu tam jakoby Counter-Strike dělal pressure. Ale nakonec jako Mouzovi stačilo to prostě ustát, no. A no, Cleara se tady secure. Svoje redko, protože to je prostě jeho redko, ne my. No a tentokrát to nebude parádička, nebude to full AD German s letalitou a podobně, ale pojedeme pěkně do tanka. Už tam nemáme Galia, už tam nemáme žádnýho Shena. Není tam na midlane další tank, takže hold ten tank musí přijít jungle, no. Aha, to nestáším tady tohleto. Co? Když se ti ten blue buff schová do keře a chybí mu na jeden hit, že jo? No a ještě hraješ Ryze, který potřebuje si ho marknout a nemáš kolečko. To je úplně tiltíček. Zatímco scout zase hrozí nějakým oledem, tentokrát má i Klidlova poblíž, měl by si ale dávat pozor. Neboť tam je Mountain a o něm hráči EDG netušili, až teď teprve. Mají přehled o tom, kde se nachází a co dělá. Okamžitý flash od Chow, jeho engage mezi tím probíhá na Mountain. Oh, to by mohlo stačit! Power Art chybí, ale jeden basic attack. To bylo hodně close, já jsem si říkal, že to bude nejspíš stačit, ale nakonec ne, jeden autoatak. Jeden autoatak klidně i od scouta by stačil. No a to je forsnutí dvou flashů a tady ta 2v2, já jsem o tom mluvil. Hej, ty když pikneš Jace, hraješ okolo top lane, ne okolo mid lane, ne okolo Chowieho. Chowie nechce fightit 2v2. Chowie chce být 1v1 a být v klidu. Teďka tady dostane ještě od Cleara nějaké poškození, ale výborně se kostí Mountaina. I když to vypadalo, že z tady toho zápasu bude skrocená hora, tak Mountain se teďka odhodlal. Našel tam výbornou ultimátku a odchytil Cleara ten nestíhání flashnout. Chain CC. A navíc ten kill získává Ziv s redbuffem, což je možná úplně nejlepší scénář pro AHQ. To je opravdu toho, že se prostě potřebuješ dostat ahead. Jo a když mu nepřijde gank, tak on si prostě zroume na midlane a najde si tam kill sám. Najde sám to kombo s Acceleration Gate. A jenom si to tam snipne takzvaně. Ono ani tak není problém teďka podle mě ten kill, co já pro Mouse spíš ten redbuff. Proti Maokaiovi, aj. Jako red buff na range top linery je vždycky nepříjemný, ať je to Gnar nebo Jace. No u Jace bych řekl dokonce i o něco víc, ale sledujeme ještě jednou, jak se nechal Klidlov nabejtit od Chowieho. No tady přišel teleport a Klidlov neviděl Mountaina, takže on by tady flashnul do toho Raptor Campu, vyhnul by se té ultimáce, ale neměl vizi na Mountaina, nečekal tu ultimy, nečekal tady Sejuani. Se soustředil na pohyb Ziva a možná i kdyby flashnou, tak Ziv tam přeflashuje přes tu zeď a může ho klidně najít. No ale 1v1 prostě Sejuani vyklepe skoro každýho. Vůbec se toho tady Mountain nebojí. Cleara se musí stáhnout do bezpečí. On ani nemá boty ještě, ani nepotřebuje. Boty nedávají damage. To je pravda. Boty jsou k ničemu. Cinder Hulk, jo. No a zatím early game. To je něco akčnější, než jsme možná zvyklí. Už nám padly nějaké dva killy. A je to Ziv, který se dostává ahead, na druhé straně je to Scout, což jsou přesně ty dva hrdinové, které by týmy chtěly. Pokud pomineme Marksmeny, ale ty stejně budou prostě silní, protože ten scaling tam je na obou stranách. Runan z Hurricane pro A-boy dokonce už dokončený. Enovi, cenom celkově je to dražší item pro něj, než Hurricane na druhé straně, takže tam si bude muset ještě počkat. Ale Kugmav, já třeba radši hraju proti Twitchovi, ten má aspoň slabší linku, ale Kugmav je fakt nepříjemný. Jako Kugmav i třeba na levelu jedné skupiny tě dobře vytradit. Já na dvojce. A na šestce tě pak ještě poukuje. No funny. Jo, není to úplně tutoriálek. Už to správně zahráno, tak je to kolikrát i neřešitelný problém. Všichni známe, že jo? Všichni známe moc dobře.
No, EDG, ale o dost pomalejší tempo než v předchozím zápase, když porovnáš ty crossma play a pokusy o to vytvořit někde nějaký play, byly evidentně stavěny na tom Galiovi. Najednou, jakmile není Galio, tak hra Edward Gaming je hodně pomalejčka. Ale oni můžou věřit tomu svému scalingu. Já myslím, že EDG tam můžou věřit víc. S tím Jasem, já si myslím, že EDG na tom byl v late gameu. Myslím, že Syndra třeba v late není fakt moc dobrá. Hej, já třeba jako nejsem fakt fanoušek Ryze, já prostě toho Ryze, co tím je to nepřesvědčil tady na tom, tom šampionátu. Já neříkám, že to je špatný pick, ale myslím si, že třeba ta priorita by tam koně mohla padat na jiný hrdiny. Když máš Jadu na supportovi, koně bych tam dal něco jako Corkyho a podobně, postavíš Hexdrinkera a budeš prostě OK jako proti tej Syndře. Corky je samozřejmě taky možnost. Jo, jako jenom říkám, že často prostě vám přichází Ryze, i klidně jako blind pick, což on blind pick nutej být může. No, myslím si, že jsou tam lepší varianty. Hodně záleží na tom, jak budou využívat jeho ultimátku, protože Ryze ultimate je možnost na obrovský playmake, ale málo který z týmu to dokáže využít. Ano, když nemáš týmu něco jako Maokai nebo Cho'Gath, tak ty třeba ani nechceš jako poslat úplně Mountaina 1v4 do enemy týmu, protože on má gap closer sám o sobě na dost dobrou range. Takže on si kdykoliv jakoby může engagenout. Já si myslím, že ta kompozice EDG je něco lepší. First break bonus půjde pro ně, a to z midlane. Což je hodně dobrá zpráva. Mountain Drake začnutý. Mountain není nikde poblíž. Tam ani nikdo nemůže, jen možná zkusí do toho flusnout, ale to je asi tak všechno. Neskutečný problém teď dělá například iBoy, který flashuje dopředu, stakuje na Elvise, dostává Alestorn, po něm flashuje Mountain, tady přichází hnedka Syndra, teleport na poslední chvíli, unleashed power na Ena, TP i od Bause. On má druhý kill! Pro iBoye, Acceleration Gate, Shock Blast, combo, chunkne, Marksmana týmu Edward Gaming, ale stále je tu Maus a hrozí tím pádem nějaký dive. A tohle je ten důvod, proč se hrajou hypercarryčka s Arden supporty. A to je světové stage, 14. minuta, takový pick jako Twitch má prostě neskutečně poškození. Mako tam nahodil jeden štít s tím Ardetem a iBoy tam úplně solo rozstřílil Ena Albise. Albis flashnul, použil heal, použil ultimátku a stejně prostě se nedostal do bezpečí. Tam si teďka iBoy došel pro ten kill, já vím, že tam padly nějaký kity a tam 30% krycen, takže možná tam bylo i trošku toho štěstíčka, ale pak si našel dokonce i Ena. Takže botlinku se tam vystřílel, teďka Marksman Edward Gaming. Sledujte tu pozici. Ještě než je dokončený ten Mountain Drake, tak on tady objeví vedle Albise. Začne ho kropit jeden auto tak za druhým. No a tady to vypadalo ještě docela dobře. Tady to vypadalo na otočení, ale tady jsou zbytek. 4v2. Hráči HQ a hlavně N se tam vrátil na tu range na Poison a iBoy OK, tak já mám znova cooldown, tak mu to prosím znova, že ten Poison. Tady to byla obrovská chyba od Ena, ale obrovská. On měl na sobě 5 styků od Twitche, což ti flákne fakt solidně toho true damage. Co je to, může být nějakých 250 na 300 damage. No a iBoy to se docela zadarmo, ten druhý kill. No ale HQ mají myšlenku na nějaký play. A EDG tušit, že něco se dít, jako. Přichází tam Clear Love. A znovu iBoy, ten netrefená ultimátka! Bude vysype! To je double kill, ten to otáčí zpátky do Mountaina, tady vybuchne v tenhle moment Koumav, iBoy ale přežívá, dochází Clean Love, to bude triple kill pro Twitche! Yo man, iBoy jede! Pro Edward Gaming, z ničeho nic na topside! No a tady ta netrefená ultimátka od Mountaina je stála tak hrozně moc, kdyby Mountain trefil ten stun, tak iBoy půjde k zemi na to poškození, ale to je takový teďka goal difference mezi oběma celky 6000. 17. minutě. Mountain Drake ještě k tomu. No, vypadá to na to, že to nakonec ta skrocená hora bude, protože Mountain oproti tomu minulému zápasu za Sejuani momentálně to nedělá téměř nic pro svůj tým. Ještě jednou ta situace a tady dobrý sizeup od iBoye. On to výborně přišetla, zareagoval na to, ale já si myslím, že mám to nemířil úplně nejlépe, jakože ta ultimátka nešla přesně na Twitche. Ten neměl flash, neměl ani bariéru v tu chvíli připravenou, to by byl úplně jednoduchý kill. A místo toho je z toho 5-0 Twitch, s tím, že i Scout je na tom hodně dobře, Scout je na tom mnohem lépe než Chaui. A to jsou prostě ty dvě kedyčka pro Edward Gaming.
No a tady ten play, ten uvidíme určitě nejednou. Ze světového šampionátu, nádherný highlight. Botlinky Edward Gaming, samozřejmě. Hlavně Aribo je, jako Mako to tam pošildoval, ne že ne, že jo. Dal mu všechny ty štíry, všechny ty buffy, ten moment speed, tak... Ale byl nějaký úsměv. No jo, to je spokojený kluk. Aj boj. Vidíš, když máš před jménem Ičko, tak seš lepší. Jsi jako Gucci, jo, hnedka. Jo, seš Gucci. Mě zajímalo, jestli má iBoy stejně tak drahý kontrakt, jako... No to je jedno. Nebudeme rapat. Tak platí za značku, že jo? No, Edward Gaming, ale platí dobře, jako klub, mimo jiné. To určitě. To všichni víme, jeden z nejbohatších... klubů v čínské LPL, a to, že je tam peněz fakt hodně. No, celkově asi na světě, přece jenom... Edward Gaming, pro ty z vás, kteří nevědí, tak to je takový to, že když tvůj tatínek je úspěšný podnikatel, jsi povolání syn a řekneš si, hele, tati, já bych chtěl League of Legends tým. Není problém, tady postavíme gaming house za 120 milionů dolarů, že jo? Takže, v čem seš týmy? Dota, LoLko, ještě něco? Jo, všechno se sežene. No, ono, když máš prachy, tak to jde, že jo? Jakože, když máš peníze, tak si koupíš hráče, jakýho chceš. A přece jenom samozřejmě, i hráči slyší na peníze, a když máš peníze, tak oslovíš ty nejlepší hráče a oni řeknou, a kdo tam hraje? Jo, takže vy můžete koupit koho chcete, jo, tak já myslím, že když tam budou tady ty hráči, tak se tam můžeme domluvit. No a Edward Gaming to všichni funguje. Samozřejmě tady to bude trošku jako s napsázkou. Není to, že kdo jenom penězích, Edward Gaming se vypracoval jako jeden z těch špičkových týmů. Coaching snad, všechno tam funguje na jedničku. No a dneska to funguje na jedničku v těch teamfightech. Ale sleduj, jak zóní úplně pryč AHQ od jejich vlastního inhibitoru. Před chvílí stompovali hezký Telekom, ale teďka dostávají pořádně naplácáno. To je spanking za všechny peníze, které tady právě teď dávají Edward Gaming. Tajvanským AHQ. A upřímně, šance na vítězství se tenčí. Protože ve 20. minutě, to je inhibitor. A tohle už by měl být konec. To už bylo, jak už to bylo těch 5000 goldů v 16. minutě, tak já vím, že EDG první, týden tady ty goldy fakt byli schopný prohrát. Ale zase, pobavíme se o tom, jak by byli schopni HQ to otočit. Split push? Ne. Ziv bez Nashora prostě nepřepuše Mouse. Jako je silnější na 1v1, ale nepřepušuje ho. Chaui, scouta rozhodně ne, jako tomu nevěřím. A hlavně kdykoliv se může někde objevit iBoy, který má 5-0, že jo, s tím Twitchem. A nějaký tady sidelince, když tam bude 1v1, prostě přes vizi se tam sníkne. Se nám je sníky, že jo, hraje Twitche. V teamfightu... Prostě EDG mají lepší teamfight kompozice, já jsem to říkal už po té pick and ban fázi, mně se ta kompozice EDG líbí víc, já jako nejsem velký fanoušek Ryze. A Jace OK, ale musíš okolo toho hrát a Mountain udělal genku na top lane asi tak 0. Viděl tam jeden, když tam byl N a Elbis, když se swapli, takže to se jako nepočítá. To stačí, ale. To stačí, že jo, to nepotřebuje genky. To stačí. Jediný kill byl s tou, když Ziv naportil na midlane, aby zabil Clearlava, který tam overextendil, jako. Takže chudák Ziv nedostane jediný gank, takže se akorát musí naportit, aby alespoň nějaký kill dostal nějakou advantage. A jako má lepší farmu než Mouse, je na tom líp, ale prostě Mouseovi stačí přežít. Může klidně ztratit ten taret, tak to bude trade, jako. Prostě mám stačí, aby neumíral, aby nefeedil a aby nestratil inhibitor, jako, proti 1v1, that's it. Hej, dokonce přemýšlí nad tím, že začnou Barona, nebo minimálně počkej, než dojde zbytek, stále tam Skarl Krab. Dělají, že neexistujou, dělají, že jsou skovaní, pingy pořád nejsou. ADG teďka s dobrou pozicí zkoušeli přes ten ambush najít nějakou... Dokonce Kona, možnost odfitu. Od AHQ. No a tady se začíná Baron Nashor. Mouse už je na cestě, je tam dobrá vize v zádech, takže Mouse může kdykoliv někam naportit a jestli bude potřeba, Mountain musí zkusit nějaký steal. To chce Realm Warp do toho Nashor pitu a Mountain to prostě musí. No. Ne, přichází teleport a pokus o odchyt, alespoň Mountain! Toho hráče nemá to. Přišel. Ale bylo to blízko. Je nakonec to měl scout. Nakonec to měl scout, Mountain to zkusil. On to musel prostě zkusit. Fakt to musel zkusit, tady nebyla jiná možnost. To ale taková, nemá co ztratit. Jo, takový jako. Ten one shot, jak zpívá Eminem, že jo, prostě. Tak to teďka tady měl Mountain. Nevyšlo to a v tuhle chvíli už prostě Edward Gaming by se měli vybrat ty inhibitory. Jo, if you had one shot, no. One opportunity. A to byl Mountain teďka, úplně.
akorát jemu to nevyšlo, že jo? Přesně tak. Jedna střela, která nebyla trefená. Smite nebyl použit na straně AHQ, pokud se nepletu vůbec. Tam přišel, myslím, Smite od Klídlava s tím Qčkem od Syndry, ale... A rád bych to viděl z záznamu, což nevím, ale jestli dostaneme jenom na takovejhle jeden kill. Většinou úplně nepadají záznamy. Nicméně čím dál tím víckrát se nám stává na světovém šampionátu, že ten Smite úplně nesecure. Toho Barona a nebo Draka a případně to pak musí dělat jiní hráči. Mountain. Ne, on tady nestih smitenout, podle mě. Nestih to smitenout. Asi jo. Asi máš recht. Ono to QW kombinace od Syndry dává to i nějaký bonusový true damage EW. A jako toho damage to dává dost, samozřejmě ještě ne, že by měl scout tolik itemů, zbo tom nějakých 400 životů. Ale těch 400 životů scout dokázal dát na tu kombinaci. Oh hello, a Klilav se snaží. A tady iBoy, a jedeme. Vždycky masivní 123 hráče, Unleashed Power společně ze Sprint, Prey a Chase, o který se zajistí právě Maus. 4 za nikoho. Jo, a sice prostě naskážeš na Klilava, ale to je full tank German. A ten jenom dá kataklizm, všechny lochna na místě. A iBoy řekne, oh hello. No a... I was hiding! Jako když ti tohle udělá 5-0 Twitch, tak víš, že zítra ráno si nesedneš, jo? No a Edward Gaming, to byl druhý kruček na té dlouhé cestě. Za postupem do čtvrtfinále a relativně přesvědčivý, 24 minut, 24 vteřin. EDG dneska slaví druhé vítězství, ale ještě jejich cesta není u konce. Ani v té základní části minimálně se týče rozepsaných zápasů, protože stále musí ještě porazit SK Telekom, aby získali třetí vítězství. No a to nebude zápas jednoduchý. No a vy slyšíte, jak čínský Wuhan skanduje a křičí jak děti na dětském hřišti se radují z vítězství čínského Tier 1 LPL celku. No a je tady ten comeback, je tady ten potenciál. Ten první týden byl úplně totálně otřesný od hráčů Edward Gaming. Ale ten druhý, to je něco jiného. Trošku mi to připomíná některé nejmenované evropské celky. No a co dodat? Jaký vidíš pravděpodobnosti? Myslíš, že to EDG ještě zvládnou? Já budu asi jako hráli fakt dobře, ale jsem úplně pesimista. Já prostě nevěřím tomu, že SKT, zvlášť jestli jim půjde o jistotu prvního seedu v tom posledním zápase, což my ještě nevíme, záleží, jak teďka SKT zahrou proti C9, ale SKT si myslím, že prostě do toho posledního zápasu jakoby půjdou na maximum proti Edward Gaming a to je SKT favorit proti EDG. A uvidíme, zase na druhou stranu SKT dneska už prohráli proti AHQ a viděli jsme, že EDG se poradili s AHQ taky docela přesvědčivě a EDG už v tom prvním zápase proti SKT měli fakt velkou šanci na výhru. Jakože to prostě si prohráli jednou vlastní chybou, jednou špatnou pozicí, nechali prostě SKT dělat to bombo combo neskutečný, který jste určitě všichni z vás viděli a prohráli na to celý zápas. Ale Edward Gaming, i když vlastně teďka získají výhru, tak musí pak vyhrát ještě jeden zápas. Oni, když budou mít 3-3, tak forcnou s někým tiebreaker. Minimálně. Otázka je, jestli to bude s jedním nebo s dvěma celky, což nevím, jak to tam pak bude podle těch časů, to už asi nám řekne Riot, jakmile půjde dnešní den dál, ale tak EDG dneska hrají prostě dneska, ten dnešek. Úplný obrat, oni seberou ten lead a dokáží s tím končit zápas, tak jak by to mělo vypadat. Ne, to, co se dělo první týden, a je ohromná škoda pro ně, že první týden neurvali alespoň tu jednu výhru. Alespoň jednu. Protože v tu chvíli ta jejich výchozí pozice by byla dneska mnohem lepší. Tak či tak, můžu se za to víceméně sami samozřejmě, týmy a hráči. A pro Edward Gaming je tam ta šance ty první dva duely ovládly přesvědčivě. A teďka je čeká ten soupeř největší a to bude SK Telekom. Samozřejmě ne úplně teďka, ale v průběhu dneška. Přesně tak, my jsme totiž za polovinou víceméně tímto třetím duelem. Kdybychom byli snídaně znovu, tak řekneme, že 8 hodin a 48 minut, dáme si krátkou pauzu, pustíme si písničku a za chvíli bude mít ve studiu dalšího hosta.
Na viděnou.